Dobrý den, televize Obr vám přináší čerstvé zprávy z města, pojďte se na ně podívat. Nová městská vyhláška od ledna zakazuje kouření na vybraných místech. Jde hlavně o dětská hřiště a sportoviště. O nařízení ale mezi obyvateli Hostinného koluje mnoho polopravd a mýtů. V následující reportáži se podíváme na konkrétní místa, kterým by se milovníci tabákových výrobků měli raději vyhnout. Mnoho povyku pro nic. Názvem legendární Shakespeareovy hry by se dalo popsat pozdvižení, které vyvolala nová vyhláška v Hostinném. Zakazuje totiž kouření na veřejně přístupných dětských hřištích a sportovištích vyhrazených osobám mladším 18 let. Toto opatření ale ve městě není novinkou. Na některých místech bylo kouření zakázané už dříve, obecně závaznou vyhláškou z roku 2010. Co se týče dětského hřiště zde přítomného v městském parku, tak zde se situace nezměnila nijak. Tady platí, jak vidíte, zákaz kouření i konzumace alkoholu, dokonce i zákaz volného pobíhání psů. Stejně tak platí nadále zákaz kouření na nedalekém víceúčelovém hřišti pod Cibilou. Kuřáci si ale nezapálí ani v části parku Smíření, která je určená dětem. Momentálně se nacházíme v parku Smíření, což je náš nejhezčí městský park zde v Hostinném. A momentálně se nacházíme v prostoru, který je vyhrazen dětem mladším 18 let. A zde je teda nově stanoven zákaz jak kouření, tak konzumace alkoholických nápojů. Ještě než platil zákaz, tak se zde hodně kouřilo. Myslím si, že v prostorách určených dětem by takovéto aktivity provozovány být neměly. Takže berme prosím, že tuto krabičku budeme považovat za poslední, kterou v tomto parku uklízíme. To je dobře, ale myslím si, že tady v Hostinném, co se třeba týče parku, tam už to bylo. Nevím, jestli to všichni dodržovali, ale bylo to tak. Určitě si souhlasím. To se nemá ukazovat jim, co děti nemají dělat. No teďka jsem to úplně nenavštěvoval, ale asi to není vůbec dobrý, no, že by tam se mělo kouřit. Souhlasím se zákazem. Milovníci tabákových výrobků si mohou svou cigaretu vychutnat v druhé části parku, která je od dětského hřiště oddělená plotem. Ale pozor, i zde platí zákaz konzumace alkoholických nápojů. Nová vyhláška ale přináší také úlevy, třeba v prostoru hřiště a travnaté plochy u autobusového nádraží. Před 1.1.2016 bylo kouření a zákaz konzumace alkoholických nápojů stanoven na celém území, které je tady zatravněno. A nově tedy je to bylo zúženo z logických důvodů jenom pouze na dětské hřiště. K zúžení nekuřácké zóny se zástupci města rozhodli z praktických důvodů. Několikrát ročně se tu konají hromadné akce. Organizátoři kvůli zákazu museli žádat radnici o výjimku. Nově tak mají o povinnost méně. Tento prostor není určen výhradně osobám mladším 18 let, takže prostor byl zúžen pouze na dětské hřiště, které je skutečně určeno osobám mladším 18 let. Vyhláška se týká také fotbalového hřiště TJ Tatran. Tady platí zákaz kouření na travnatých plochách a přilehlých sportovištích. Pivo a cigaretu u fotbalu ale radnice rozhodně paušálně nezakazuje. Cílem vyhlášky není vyhnat kuřáky z fotbalového stadionu, ale vyhradili jsme pro ně prostor u kiosku a přilehlého posezení a před kabinami. Posledním místem, na kterém je nově stanoven zákaz kouření a konzumace alkoholu, je dětské hřiště u kaple. Navzdory obavám některých obyvatel, tak vyhláška přináší jen několik změn. Jejich cílem je ochránit děti před negativním vlivem kouření a před špatným příkladem od kuřáků. K žádnému plošnému zákazu v Hostinném nedochází. Kromě zmíněných 6 míst je kouření povoleno na celém území města. Podrobnosti byly zveřejněny v únorovém čísle zpravodaje. Tradici masopustního veselí obnovilo minulý rok Sdružení pro lepší Hostinné. S akcí je také neodmyslitelně spojená loď, která i letos průvodu masek královala. S kamerou jsme se vydali zjistit, jaké jsou kořeny lodi Austria v Podkrkonoší. V únoru se v Hostinném už podruhé konal masopustní průvod. Jeho nedílnou součástí se stala loď Austria. Do přístavního města má ale Hostinné přeci jen daleko. Kde se tedy vzala plachetnice v Podhůří? V rámci masopustního veselí roku 1875 spolek dobrovolných hasičů města Hostinného uspořádal velikou atrakci. A sice z lodí nebo ze saní sestavil velikou loď, která plula v čele masopustního průvodu.
a tu loď nemohl nazvat nijak jinak než lodí Austria, protože v roce 1875 bylo hostinné součástí Rakouska-Uherska a tak nazvali loď Austria. Na 140 let starou událost v loni navázali místní nadšenci, loď postavili ve volném čase, materiál se scháněl, kde se dalo, dřevem přispěli i drobní sponzoři a zapojili se i studenti z místního učiliště. Kamarádi s velkým nadšením jsme do toho pustili, donesli spoustu věcí z domu na tu výzdobu. Jo, každý zapřemýšlel, s čím by to mohl dozdobit tu loď. Teďka to je takový jako odstrojený spíš na tu masopustu, tam toho bylo daleko víc. Takže kdo co měl, tak přines a takhle se to poskládalo. Na stavbu celé lodi měli nadšenci jen 20 dní. Ruku k dílu tak museli přiložit i jejich manželky. Manželky šily plachtu, jo, a podíleli se na tom, na té výzdobě drobnější. No a my jsme se věnovali ty řezbářský a truhlářský práci. Podhorští moře plavci mají z Austrii i další ambice. Kromě masopustních průvodů se možná podívá i na skutečnou vodní hladinu. Mohla by se totiž zúčastnit následující Neckiády. Známá zpěvačka Eva Pilarová navštívila Hostinné. A nejen to, pro své příznivce v městském hotelu uspořádala koncert. Na pódiu ji doprovázel Petr Skalický. Po koncertu a autogramiádě věnovala nestárnoucí zpěvačka i krátký rozhovor naší televizi. Hostinem jsem byla, ale už je to pěkných pár let. Nějak jsme tady jezdili, tady byly koně, zpívalo se na náměstí a bylo to fajn. Nově vznikající televizi, co popřát, no tak ať předeběhne ty ostatní, že jo? Sledovanost, sledovanost a zase sledovanost. Tak to byl pravidelný týdeník z našeho města. Děkuji za pozornost a nashledanou.